Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu si řekneme něco o tom, jak měřit všímavost. Existují nějaké objektivní metody měření? Jaké dotazníky jsou nejvhodnější? Tím se budeme zabývat v tomto videu, které je určené především pro odborníky, výzkumníky a studenty psychologie. Pojďme na to. Dříve než si v druhé části videa řekneme něco o dotaznících používaných k měření všímavosti a zvláště o novém dotazníku Balanced Inventory of Mindfulness Related Skills, pojďme si představit veškeré možnosti, jak měřit všímavost. Jakým způsobem například ověřují všímavost meditujících meditační učitelé v Asii? Když se meditující mniši anebo laici v Asii věnují intenzivní meditaci všímavosti a vhledu na meditačním retreatu, kde meditují 12 i více hodin denně po dobu několika týdnů nebo měsíců, ověřuje míru jejich všímavosti meditační učitel, čili expert. Využívá k tomu dva nástroje. Za prvé podrobný rozhovor s meditujícím o tom, co meditující v meditaci právě zažívá, a za druhé pozorování toho, jak se meditující v každodenním životě chová. Je třeba říci, že intenzivní mindfulness meditace vede k dosahování takzvaných vhledů, které následují za sebou v typickém pořadí. V podrobném rozhovoru o meditaci dokáže proto expert, meditační učitel, zjistit, jakého vhledu daný meditující zatím dosáhl a do jaké míry tedy rozvinul svou všímavost. Další možností je pak pozorování chování meditujícího. Jak jednotlivé vhledy, tak i dosažení jednotlivých stupňů osvícení totiž vedou k typickým změnám v osobnosti a chování meditujícího. Chování meditujícího je přitom tradičně považováno za daleko spolehlivější indikátor dosažené meditační zkušenosti než popis zážitků z meditace. Jestliže například při nějakém každodenním konfliktu meditujícím cloumá vztek, znamená to, že úroveň jeho všímavosti je velmi nízká a také dosud nedosáhl žádného hlubšího vhledu týkajícího se vlastní identity, neboli nejá. Jak ale můžeme zjišťovat úroveň všímavosti, pokud sami nejsme meditačními experty? Když se na to podíváme historicky, tak zjistíme, že z fenomenologie intenzivní meditace všímavosti a vhledu vycházel nejspíš vůbec první a velmi, velmi podrobný dotazník Profiles of Meditation Experience, zaměřený na meditaci všímavosti, na jehož vzniku se podílel mimo jiné také Jack Engler. Dotazník opravdu detailně mapuje zkušenosti v intenzivní meditaci a je zjevně inspirován rozhovory o meditaci, tak jak jsou tradičně vedeny meditačními učiteli. Je nanejvýš vhodný k výzkumu pokročilé meditace všímavosti a vhledu a doporučuji vám ho využít, pokud chcete zkoumat intenzivní meditaci na retreatech. Jestliže ale chceme zkoumat pouze elementární úroveň všímavosti, tak jak se rozvíjí například v novodobých mindfulness-based programech, narazíme při použití dotazníků na mnoho úskalí, které výzkum komplikují. Sebeposuzovací dotazníky totiž obecně nejsou objektivní metodou zkoumání čehokoliv. I ve výzkumu všímavosti se proto hledají objektivnější metody měření všímavosti. Jaké jsou možnosti? Podobně jako to dělají meditační učitelé v Asii, i řada západních výzkumníků se v současné době například snaží najít behaviorální indikátory, podle nichž by bylo možné odhadovat míru všímavosti podle pozorovatelného chování a jednání subjektů. Hledají se různé konkrétní projevy ducha přítomnosti a zvládání emocí, řeči těla, pozitivních projevů ve vztahu k druhým lidem
nebo etičnosti jednání. Pokládám přitom za důležité zde znovu zdůraznit, že pokud by se zvýšená všímavost viditelně neprojevovala v konkrétním jednání člověka, neměla by žádnou hodnotu. Buďme si proto vědomi, že zvýšená všímavost by se měla odrážet ve viditelném chování. Jsou ale i další možnosti, jak všímavost měřit objektivními metodami. Řada výzkumníků se například pokouší vyvinout výkonové testy k měření všímavosti. Systematický přehled 11 takových již existujících metod podali nedávno Yuval Hadash a Amit Bernstein. A protože je pravděpodobné, že tyto metody budou v budoucnu k měření všímavosti stále častěji používány, doporučuji vám se s tímto přehledem podrobněji seznámit. Pro váš výzkum všímavosti můžete eventuálně zkusit využít i monitor variability srdeční frekvence, který je velmi oblíbený kvůli cenové dostupnosti. Při interpretaci výsledků buďte ale opatrní a přečtěte si nejprve dva zde uvedené přehledové články, které upozorňují na to, že vztah variability srdeční frekvence a všímavosti nebyl dosud jednoznačně prokázán. Máme ale k dispozici ještě neurozobrazovací metody. Stovky studií prokázaly funkční i strukturální změny, k nimž díky všímavosti dochází v lidském mozku. Všímavost se projevuje specifickou aktivitou konkrétních korových a podkorových mozkových struktur. Mění mozkové vlny. Mění ale i strukturu a funkci konkrétních mozkových obvodů. Způsobuje měřitelný trvalý nárůst nebo úbytek mozkové hmoty v konkrétních oblastech mozku. Protože v současné době začíná být zřejmé, jaké konkrétní změny neurobiologických procesů všímavost v mozku způsobuje, dá se předpokládat, že v budoucnu bude možné hodnotit míru všímavosti s pomocí neurozobrazovacích metod. Brzy tedy budeme mít k dispozici řadu objektivních nástrojů k měření všímavosti. A sebeposuzovací dotazníky využívané psychologi budou jen jednou z metod, jak s jistým rizikem alespoň odhadovat míru všímavosti. Sledujete YouTube kanál Jana Bendy zaměřený na všímavost, soucit, meditaci a psychoterapii. A v tomto videu si nyní povíme něco o dotaznících všímavosti. Pokud plánujete nějaký psychologický výzkum a chcete sledovat pouze elementární úroveň všímavosti u zdravé nebo klinické populace, respektive u respondentů, kteří nežijí jako mniši a nevěnují se intenzivní meditaci, můžete využít řadu sebeposuzovacích škál a dotazníků. Docela dobrý přehled dostupných dotazníků všímavosti podala nedávno Adelaine Gherardi Donato a kolektiv. Než si tedy dotazník vyberete, můžete začít tím, že si prostudujete tento článek. Doporučuji vám však prostudovat si také následující tři články, které se zabývají kritikou většiny dotazníků všímavosti. Autory těchto článků jsou Paul Grossman, Nicholas Van Dam a Ellen Choi a kolektiv. To udělejte ještě dřív, než se pro nějaký dotazník rozhodnete. Určitě bude užitečné, když budete znát všechna úskalí měření všímavosti pomocí dotazníků a limity jednotlivých metod. I zde si ale dovolím dát vám nějaká doporučení. Ve světě existuje celá řada dotazníků k měření všímavosti a stále vznikají nové. Zde vidíte zkratky těch nejznámějších. Nejpoužívanějším dotazníkem byl donedávna MAAS, Mindful Attention Awareness Scale. V posledních 5 letech je však nejčastěji používán FFMQ, Five Facets Mindfulness Questionnaire. Ruth Baer a její tým tento dotazník, česky dotazník 5 aspektů všímavosti, vytvořili v roce 2006 z 5 tehdy existujících dotazníků, včetně MAAS. Spojili tehdy položky všech 5 dotazníků, provedli faktorovou analýzu, zredukovali počet položek a vznikl 39-položkový dotazník FFMQ, rozdělený do 5 subškál, zachycujících všechny důležité aspekty všímavosti,
K jejichž rozvíjení vedou současné mindfulness programy. Dotazník pěti aspektů všímavosti byl od té doby přeložen do mnoha jazyků, včetně češtiny. A bylo publikováno mnoho studií, které ověřily jeho validitu a psychometrické vlastnosti. FFMQ je oceňován pro svou komplexitu, ale nevyhnul se i jisté kritice, stejně jako všechny ostatní dotazníky všímavosti. Jedním z velmi uznávaných a citovaných konstruktivních kritiků novodobé mindfulness vlny všeobecně a také dotazníků všímavosti je přitom psycholog a výzkumník z Melbourneské univerzity Nicholas Van Damme. A právě Nicholas Van Damme se svým týmem se rozhodli vychytat všechny nedostatky dotazníků FFMQ a vytvořili jeho vylepšenou verzi, kterou přejmenovali na vyvážený inventář všímavých dovedností, zkráceně BIMS. Je to úplně nový dotazník, publikovaný v roce 2021. Stejně jako FFMQ se BIMS skládá z pěti subškál, shodných s FFMQ. Celkem však obsahuje pouze 27 položek, takže je kratší než FFMQ. Je to velmi slibný dotazník a dá se předpokládat, že bude od nynějška hojně využíván. Jeho použití vám tedy určitě doporučuji. Každopádně mějte na paměti, že převést jakýkoliv psychologický dotazník do češtiny není jednoduchý proces. Nejde totiž jen o standardní složitý způsob zpětného překladu. U přeloženého dotazníku je třeba vždy znovu ověřit jeho psychometrické vlastnosti a provést takzvanou validizaci. Proto se pojďme podívat, jaké dotazníky všímavosti již jsou k dispozici v češtině. Již od roku 2005 je k dispozici český překlad dotazníku pěti aspektů všímavosti, FFMQ. Jeho standardizaci provedl v roce 2010 Jiří Žitník a od té doby byl tento překlad použit ve více než 30 diplomových pracích o všímavosti. V roce 2019 jsme s Danielem Kořínkem a Jiřím Žitníkem publikovali také zkrácenou 15-položkovou verzi dotazníku pěti aspektů všímavosti a ta již byla v Česku také opakovaně použita ve výzkumech. Pokud jde o nový vyvážený inventář všímavých dovedností, tedy vylepšenou verzi dotazníku pěti aspektů všímavosti, jeho převod do češtiny právě realizuje Lenka Kavalířová. Překlad je již ale dokončen, a tak si dotazník již nyní můžete stáhnout na mých stránkách jan-benda.com v sekci ke stažení. Také Filadelfská škála všímavosti je již k dispozici v češtině. Českou verzi tohoto dotazníku publikovali kolegové Zuzana Havrdová, Filip Děchtěrenko a Iva Šolcová v roce 2020. V české verzi byla ovšem na rozdíl od originálu zjištěna poměrně vysoká korelace mezi subškálou uvědomování a subškálou akceptace. Buďte proto při případném používání obezřetní a případně proveďte další ověření psychometrických vlastností české verze této škály na vašem vzorku. Posledním dotazníkem, který je v současné době k dispozici v češtině, je škála všímavosti pro děti a dospívající. Tu publikovala ve své diplomové práci Zuzana Skokanová v roce 2013. Jak prozrazuje název škály, je určena pro použití u dětí a dospívajících. A protože programů rozvíjejících všímavost u dětí už i u nás přibývá, věřím, že si také najde své využití. Dodejme ještě, že kolegové Marek Vych, Martin Lukeš a Jan Burian uskutečnili na Vysoké škole ekonomické v Praze dvě výzkumné studie, v nichž použili dotazník MAAS. Není mi však známo, zda pracovali s anglickou nebo českou verzí dotazníku. Validizační studie české verze tohoto dotazníku každopádně zatím nebyla publikována a ve světě dotazník čelí značné kritice. Když to shrneme, pro výzkumy všímavosti u zdravých nebo klinických souborů
Doporučuji využívat buď nový vyvážený inventář všímavých dovedností, pokud chcete mít podrobnější představu o všech důležitých aspektech všímavosti, anebo krátkou verzi dotazníku 5 aspektů všímavosti, pokud vám jde jen o změření celkové úrovně všímavosti a potřebujete šetřit počet položek v testové baterii. U dětí a dospívajících ve věku od 9 do 17 let můžete použít škálu všímavosti pro děti a dospívající. Prostudujte si však předtím aktuální přehledy dotazníků všímavosti pro děti a dospívající, které v roce 2020 publikovali Kroll a Štěrbová a POC a kolektiv. No a pokud byste chtěli zkoumat všímavost u pokročilých meditujících, využijte dotazníky Profiles of Meditation Experience nebo případně Freiburský inventář všímavosti. Tyto dotazníky nicméně zatím nebyly převedeny do češtiny. Museli byste je tedy přeložit a ověřit jejich psychometrické vlastnosti. No a to je vše, co jsem vám v tomto videu chtěl sdělit. Více o všímavosti se můžete dozvědět v knížce Všímavost a soucit se sebou anebo v dalších videích na tomto kanále. Doporučuji vám také prohlédnout si prezentaci Využívání všímavosti a soucitu se sebou v psychoterapii. Tu si můžete stáhnout na adrese uvedené zde nahoře. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou příště. A nezapomeňte a buďte na sebe hodní a mějte soucit sami se sebou.